Portál Proti proud dne 19. října 2024 uveřejnil článek pod titulkem Jak to doopravdy bylo? Zelenský válku nechtěl, Západ mu ji nařídil, smlouva s Moskvou byla hotová, vidle do ní hodili USA a Británie. Chceme dlouhou válku s Ruskem, zněl příkaz do posledního Ukrajince a tak se také stalo. Autor článku Glenn Deason na základě autentických citací hlavních aktérů eskalace války Západu proti Rusku na Ukrajině dokládá, že vojenský konflikt vznikl skutečně jen a pouze na základě tlaku Západu na Rusko ve snaze jej zlikvidovat. A když se to nepodařilo, donutil kyjevský režim, aby nabídl krev Ukrajinců. V únoru 2022 Rusko vtrhlo na Ukrajinu, aby si vynutilo urovnání poté, co některé země NATO 7 let podkopávaly mírovou dohodu Minsk II. První den po invazi Zelenský potvrdil, že ho Moskva kontaktovala, aby s ním jednala o jednání založeném na obnovení neutrality Ukrajiny. Třetí den po invazi se Rusko a Ukrajina dohodly na zahájení jednání o míru založeném na stažení ruské armády výměnou za ukrajinskou neutralitu. Na tuto podmínku Zelenský reagoval kladně, dokonce vyzval k uzavření dohody o kolektivní bezpečnosti, která by zahrnovala Rusko, aby se zmírnilo bezpečnostní soupeření, které vyvolalo válku. Jednání, která následovala, jsou označována jako istanbulská jednání, při něž byly Rusko a Ukrajina blízko dohodě, než ji USA a Spojené království sabotovaly. Podtitulek Washington jednání bez předběžných podmínek odmítl. Ve Washingtonu existovala značná motivace využít velkou zástupnou armádu, kterou na Ukrajině vybudoval, a k oslabení Ruska jeho strategického soupeře, na to spíše než přijmout neutrální Ukrajinu. První den po ruské invazi, kdy Zelenský příznivě reagoval na zahájení jednání bez předběžných podmínek, mluvčí USA odmítl mírové rozhovory bez předběžných podmínek, protože by Rusko muselo nejprve stáhnout všechny své síly z Ukrajiny. Cituji. Nyní vidíme, že Moskva navrhuje, aby se diplomacie odehrávala zbraněmi, nebo když moskevské rakety, minomety a dělostřelectvo míří na ukrajinský lid. To není skutečná diplomacie. Pokud to prezident Putin myslí s diplomací vážně, ví, co může udělat. Měl by okamžitě zastavit bombardovací kampaň proti civilistům, nařídit stažení svých sil z Ukrajiny a dát světu zcela jasně a jednoznačně najevo, že Moskva je připravena k deeskalaci. Jednalo se o požadavek kapitulace, neboť ruská vojenská přítomnost na Ukrajině byla pro Rusko vyjednávacím trumfem k dosažení cíle obnovení neutrality Ukrajiny. O necelý měsíc později byl tentýž americký mluvčí dotázán, zda Washington podpoří Zelenského jednání s Moskvou, na což odpověděl záporně, neboť konflikt je součástí širšího boje. Cituji, je to válka, která je v mnoha ohledech větší než Rusko, je větší než Ukrajina. Klíčové je, že jsou zde v sázce principy, které mají univerzální platnost všude, ať už v Evropě, ať už v Indo-Pacifiku, kdekoliv mezi tím. Podtitulek Chceme dlouhou válku proti Rusku. Koncem března 2022 Zelenský v rozhovoru pro týdeník Economist prozradil, že na Západě jsou lidé, kterým nevadí dlouhá válka, protože by přinesla vyčerpání Ruska, i kdyby to znamenalo zánik Ukrajiny, a bylo to za cenu ukrajinských životů. Izraelští a turečtí zprostředkovatelé potvrdili, že Ukrajina i Rusko byly ochotny uzavřít kompromis, který by ukončil válku, než USA a Velká Británie zasáhnou, aby zabránili nastolení míru. Zelenský kontaktoval bývalého izraelského premiéra Naftaliho Bennetta, aby zprostředkoval mírová jednání s Moskvou. Bennett poznamenal, že Putin je ochoten učinit obrovské ústupky, pokud Ukrajina obnoví svou neutralitu, aby ukončila expanzi NATO. Zelenský tuto podmínku přijal a obě strany si velmi přály příměří. Bennett však tvrdí, že USA a Velká Británie poté zasáhly a zablokovaly mírovou dohodu, protože dávali přednost dlouhé válce. Západ, který měl k dispozici silnou ukrajinskou armádu, odmítl istanbulskou mírovou dohodu a došlo k rozhodnutí Západu pokračovat v úderech na Putina, místo toho, aby usiloval o mír.
Ke stejnému závěru dospěli i turečtí vyjednavači. Rusko a Ukrajina se dohodli, že konflikt vyřeší obnovením neutrality Ukrajiny, ale NATO se rozhodlo bojovat proti Rusku s Ukrajinci jako zástupným cílem. Turecký ministr zahraničí Mevlut Cavusoglu tvrdil, že některé státy NATO chtějí válku prodloužit, aby vyčerpali Rusko. Cituji, po jednáních v Istanbulu jsme si nemysleli, že válka bude trvat tak dlouho, ale po zasedání ministrů zahraničí NATO jsem měl dojem, že v členských státech NATO jsou tací, kteří chtějí, aby válka pokračovala, ať válka pokračuje a Rusko oslabuje. Situace na Ukrajině je příliš nezajímá. Numan Kurtulmus, místopředseda Erdoganovy politické strany, potvrdil, že Zelenský byl připraven podepsat mírovou dohodu ještě před zásahem USA. Cituji, tato válka není mezi Ruskem a Ukrajinou, je to válka mezi Ruskem a Západem. Tím, že Spojené státy a některé evropské země podporují Ukrajinu, zahajují proces prodlužování této války. To, co chceme, je ukončení této války. Někdo se tu však snaží válku neukončovat. USA považují prodloužení války za svůj zájem. Ukrajinský velvyslanec Oleksandr Čalia, který se účastnil mírových rozhovorů s Ruskem, potvrdil, že Putin zkusil vše, aby dosáhl mírové dohody a že se jim podařilo najít velmi reálný kompromis. David Arahamia, ukrajinský parlamentní zástupce a šéf Zelenského politické strany, tvrdil, že klíčovým požadavkem Ruska byla ukrajinská neutralita. Byli připraveni ukončit válku, pokud bychom, podobně jako kdysi Finsko, přijali neutralitu a zavázali se, že nevstoupíme do NATO. To byl vlastně hlavní bod. Všechno ostatní jsou kosmetické a politické doplňky. Také Oleksij Arestovič, bývalý Zelenského poradce, potvrdil, že Rusko se zabývalo především obnovením ukrajinské neutrality. Hlavní překážka míru tak byla překonána, neboť Zelenský při jednáních nabídl neutralitu. Předběžnou mírovou dohodu potvrdili Fiona Hillová, bývalá úřednice Rady národní bezpečnosti USA, a Angela Stentová, bývalá národní zpravodajka pro Rusko a Euroazii. Hillová a Stentová napsali článek do časopisu Foreign Affairs, v němž nastínili hlavní podmínky dohody. Cituji, zdá se, že ruští a ukrajinští vyjednavači se předběžně dohodli na obrysech vyjednaného prozatímního urovnání. Rusko ustoupí na pozice z 23. února, kdy kontrolovalo část Donbasu a celý Krym, a výměnou za to Ukrajina slíbí, že nebude usilovat o členství v NATO a místo toho dostane bezpečnostní záruky od řady zemí. Podtitulek: Boris Johnson jede do Kyjeva. Co se stalo s Istanbulskou mírovou dohodou? Dne 9. dubna 2022 se britský premiér Boris Johnson vydal do Kyjeva, aby dohodu narychlo sabotoval a jako záminku uvedl zabíjení v Buči. Ukrajinská média uvedla, že Johnson přijel do Kyjeva se dvěma vzkazy. První je, že Putin je válečný zločinec, mělo by se na něj tlačit, ne s ním vyjednávat. A druhý je, že i když je Ukrajina připravena podepsat s Putinem nějaké dohody o zárukách, oni, tedy Spojené království a USA, nejsou. V červnu 2022 Johnson na zasedání skupiny G7 a NATO prohlásil, že řešením války je strategická vytrvalost a že nyní není čas se dohodnout a pozbuzovat Ukrajince, aby se spokojili se špatným mírem. Johnson také publikoval článek ve Wall Street Journal, v němž se vyslovil proti jakémukoliv vyjednávání. Válka na Ukrajině může skončit pouze porážkou Vladimíra Putina. Před cestou Borise Johnsona do Kyjeva Niall Ferguson vyspovídal několik amerických a britských představitelů, kteří potvrdili, že bylo rozhodnuto o prodloužení konfliktu a tím vykrvácení Putina, neboť jedinou konečnou hrou je nyní konec Putinova režimu. Německý generál ve výslužbě Harald Kujat, bývalý šéf německého Bundeswehru a bývalý předseda vojenského výboru NATO, potvrdil, že Johnson mírová jednání sabotoval. Kujat tvrdil, v této souvislosti je třeba zdůraznit, že se jedná o velmi důležitou otázku. Ukrajina se zavázala, že se vzdá členství v NATO a nedovolí umístění žádných cizích vojsk nebo vojenských zařízení. Zatímco Rusko zřejmě souhlasilo se stažením svých sil na úroveň z 23. února.
Avšak britský premiér Boris Johnson 9. dubna v Kyjevě zasáhl a zabránil podpisu. Odůvodnil to tím, že Západ není připraven na ukončení války. Podle Kujata Západ požadoval ruskou kapitulaci. Nyní je opakovaně požadováno úplné stažení jako předpoklad pro jednání. Generál Kujat vysvětlil, že tento postoj byl způsoben válečnými plány USA proti Rusku. Jejich deklarovaným cílem je oslabit Rusko politicky, ekonomicky a vojensky do té míry, aby se pak mohli obrátit na svého geopolitického soupeře, který jediný je schopen ohrozit jejich nadvládu jako světové velmoci. Ne, v této válce nejde o naši svobodu. Rusko chce zabránit svému geopolitickému rivalovi USA získat strategickou převahu, která by ohrozila bezpečnost Ruska. Co Ukrajině řekly USA a Velká Británie? Proč Zelenský uzavřel dohodu, když si byl vědom toho, že některé západní státy chtějí využít Ukrajinu k vyčerpání Ruska v dlouhé válce, i kdyby to mělo Ukrajinu zničit? Zelenský pravděpodobně dostal nabídku, kterou nemohl odmítnout. Pokud by Zelenský usiloval o mír s Ruskem, pak by se mu nedostalo podpory ze Západu a předvídatelně by čelil povstání krajně pravicových fašistických skupin, které USA vyzbrojili a vycvičili. Naopak, pokud by se Zelenský rozhodl pro válku, pak by NATO poslalo všechny zbraně potřebné k porážce Ruska. NATO by na Rusko uvalilo ochromující sankce a NATO by tlačilo na mezinárodní společenství, aby Rusko izolovalo. Zelenský by tak mohl dosáhnout toho, co se nepodařilo Napoleonovi ani Hitlerovi, a sice porazit Rusko. Zelenského poradce Oleksij Arestovič v roce 2019 vysvětlil, že velká válka s Ruskem je cenou za vstup do NATO. Arestovič předpověděl, že hrozba vstupu Ukrajiny do NATO vyprovokuje Rusko k zahájení rozsáhlé vojenské operace proti Ukrajině a Ukrajina by mohla vstoupit do NATO po porážce Ruska. Předpokládalo se, že vítězství nad Ruskem je jisté, protože Ukrajina bude pouze předvojem širší zástupné války NATO. V tomto konfliktu nás bude Západ velmi aktivně podporovat zbraněmi, vybavením, pomocí, novými sankcemi proti Rusku a dost možná i zavedením kontingentu NATO, bezletovou zónou a tak dále. Neprohrajeme a to je dobře. NATO zapnulo propagandistickou mašinérii, aby přesvědčilo veřejnost, že válka proti Rusku je jedinou cestou k míru. Ruská invaze byla nevyprovokovaná. Cílem Moskvy bylo dobít celou Ukrajinu a obnovit Sovětský svaz. Stažení Ruska z Kyjeva nebylo projevem dobré vůle, který by měl být opětován, ale projevem slabosti. S Putinem nebylo možné vyjednávat a generální tajemník NATO Jens Stoltenberg následně tvrdil, že zbraně jsou cestou k míru. Západní veřejnost po desetiletí indoktrinovaná proti ruskou propagandou uvěřila, že NATO je pouze pasivní třetí stranou, která se snaží chránit Ukrajinu před nejnovější reinkarnací Hitlera. Zelenskému byla přisouzena role nového Churchilla, statečně bojujícího do posledního Ukrajince, místo aby se smířil se špatným mírem. Podtitulek: Nevyhnutelný Istanbul plus pro ukončení války. Válka neprobíhala podle očekávání. Rusko vybudovalo silnou armádu a porazilo ukrajinskou armádu postavenou na to. Sankce byly překonány přeorientováním ekonomiky na východ a namísto izolace Rusko se ujalo vedoucí úlohy při budování multipolárního světového řádu. Jak lze válku ukončit? Návrhy na dohodu o členství v NATO výměnou za území ignorují skutečnost, že hlavním cílem Ruska není území, ale ukončení expanze NATO, protože je považováno za existenční hrozbu. Expanze NATO je zdrojem konfliktu a územní spor je jeho důsledkem, proto jsou ukrajinské územní ústupky výměnou za členství v NATO vyloučené. Základem jakékoliv mírové dohody musí být vzorec Istanbul plus. Istanbulský vzorec, dohoda o obnovení neutrality Ukrajiny a územní ústupky jako důsledek téměř tříleté války. Vyhrožováním rozšířením NATO po skončení války bude pouze motivovat Rusko k anexi strategických území od Charkova po Oděsu a k zajištění toho,
aby na Ukrajině zůstal pouze nefunkční zbytkový stát, který nebude schopen být použit proti Rusku. To je krutý osud pro ukrajinský národ a miliony Ukrajinců, kteří tolik trpěli. Byl to také předvídatelný výsledek, jak v březnu 2022 varoval Zelenský. Na západě jsou lidé, kterým nevadí dlouhá válka, protože by znamenala vyčerpání Ruska, i kdyby to znamenalo zánik Ukrajiny a šlo o vyhlazení Ukrajinců. Tolik celý článek. Dál se mi sen, že hoří nádraží, plameny jako žhavá rudá bouře, do stromů před ním prudce naráží, všude zmatek, všude mračna kouře. Lidé běhají sem a tam a nevědí si vůbec rady a rvou si vlasy zoufalství a tahají mrtvé nahromady. A všechna gesta řečníků, co mluvili nám o odvaze, nemají ani cenu pětníků, byť zaplacená jsou tak draze. Stál se mi sen a i vy jste v něm byli, ohárky sirek jsme se proměnili, do nebem šourali, zda ještě něco letí, a v ruinách hrabali a hledali své děti. Pachtila jsem se ulicemi dál a bylo tolik rámců, že šla jsem vlastně v tichu, když hledala jsem, kde dřív náš dům stál. Tekly mi slzy šílenství a smíchu. A mezi cihlami a spálenými těly stály tam čtyři jezdci, mlčky přihlíželi. A když jména prozradím vám ráda, bylo to sobectví, hloupost, lakota a zrada. Já nejsem svatá Jana ani svatý Jan, jen prostě varuju a předvídám. Já nejsem svatá Jana, ani svatý Jan, jen prostě varuju a předvídám.